V roce 2005 se konal největší policejní zásah od roku 1989. Na akci FreeTech na Czech Tech dorazilo 1200 příslušníků policie rozehnat 5000 technářů. Po tomto zásahu se rozpoutala kauza, která v té době neměla období. Otázka byla jasná. Byla akce policistů v pořádku? Jakou roli zde hrála politická situace? Nebo to vše bylo jinak a tisíce lidí bylo policií zbyto a rozehnáno proti zákoně? Na to vše se dnes podíváme. Předem upozorňuji, že i když jsme čerpali z několik Desítek zdrojů jsou právní materiály obtížné sehnat, a je zde hodně nesrovnalostí. V médiích kauza byla totiž prezentována často přehnaně a mnohdy se informace rozcházely. Czech tech byl fenomén, který trval od roku 1994 do 2006. Free techno party pro tisíce lidí, kteří si zde na pár dní přišli užít svůj taneční svět. Techno je hudební styl, který vznikl v 80. letech v USA. Tehdy se na svět dostala rychlá, strohá hudba, určená pro nezávazný tanec. Techno je založeno zejména na semplovaných hlucích a zvucích. Odnoží techna je opravdu hodně. Určitě znáte jungle, trance nebo tech house. Pak tu máme techno. To je ve srovnání s klasickým techno O dost rychlejší a zdrsnějšími zvuky. Free Techno je pak název jak pro hudební styl, tak i pro hnutí, které se objevilo na počátku 90. let. Základem Free techno jsou skupinky lidí, kteří mají společnou hudební aparaturu. Všechno je založeno na tom, že se skupinky lidí domluví a udělejí vše sami. Pořádají párty, prodávají své desky, vyvěšují plakáty a letáky. Také spravují weby a zdarují i vlastní kapsy to celé sponzorují. A tak se dostáváme i k bodu té volnosti. Festivaly tohoto hnutí se totiž často konají. Nelegálně. Mimo oficiální prostory, pod širým nebem a nemají žádného organizátora. Tedy, organizátoři jsou vlastně všichni. Jde o spontánní akci, kde jsou tisíce lidí. Jako na každém takovém festivalu se i zde objevují často návykové látky. Samozřejmě neříkáme, že všichni je užívali, ale na těchto akcích se objevuje hojný počet lidí užívající podobné látky. Festivaly Freetekna se konají od roku 1974 a byly inspirovány kulturou hnutí Hippies a Woodstockem. U nás první akce byla v roce 1994 v Hostomicích. Cestovatelé se sound systémy si zde našli své příznivce, zejména mezi bankery a squattery. Ono většina lidí má hudbu jako koníček a vedle toho mají i práci. Hlavně zahraniční, takzvaně traveléři, mají přístup i k prodeji drog, což je jejich další biznis. Ač se to nemusí tak jevit, komunita provozující teknivaly pod širým nebem je připravena spolupracovat s místní samozprávou a dalším orgány kvůli bezpečnosti účastníků i okolních obyvatel. Úklid je taktéž v jejich režii. Typickým znakem je však to, že většinou není akce dopředu nahlášená. A je zveřejněno pouze kontaktní telefonní číslo. Na akci v Hostomicích, pojmenované CheckTech, se sešli účastníci se systémy zejména z Velké Británie, a na akci převažovali cizinci. Samozřejmě byla akce nelegální, a tak v roce 1997 se musel Czech Tech přesunout. Každým rokem byla účast návštěvníků se systémy i obecně návštěvníků, kteří si přišli pouze užít hudbu větší. V roce 2001 nebylo známo místo konání. Zveřejněno bylo pouze kontaktní telefonní číslo. Tento festival se konal u Ralska a a byl nenásledně třetí den konání ukončen policií. V roce 2002 majitel pozemku s festivalem souhlasil. Byla vyrozuměna i starostka obce Andělka. Akce zahrnovala i úklid. Poprvé nešlo jen o techno, ale bylo zde víc hudebních stylů, včetně živé hudby. V roce 2003 se Czech Tech konal v Letkově. Tam bylo přítomno až 40 tisíc lidí. Toto byla i největší akce tohoto typu, která v Česku proběhla. V roce 2004 to už začalo s Czech Techem mít kopce. Jak z hlediska průběhu konání, tak i s tím, že se o něm začalo media Mluvit. Festival se konal u Boněvova na obsazeném pozemku v počtu cca 20 000 účastníků. Nájemce pozemku, ekologický zemědělec Libor Lůdík, vznesl trestní oznámení a tehdejší ministr vnitra Stanislav Gros vydal příkaz Technoparty ukončit. Trestní oznámení bylo podané nejen na pořadatelé a účastníky Čekteku, ale i na policii České republiky. Tadle nájemce pozemku nebyla schopna ochránit jeho majetková práva. Čtvrtý den konání akce vydala policie ultimátum, že musí být pozemek pozemek do rána vyklizen. Jinak zváží radikální postup. Na místo skutečně přijeli těžko oděnci, ale zásah byl spíše symbolický. Na místě se již nacházely poslední zbytky účastníků, zejména cizinců. Ček tak byl poprvé medializován a média se stavila ve většině případů na stranu nájemce pozemků a policie České republiky. Libor ludík odhadl škody na několik milionů. Nový ministr vnitra František Bublan vzkázal technokomunitě, komunitě, že příště probíhaná akce bude ukončena již na počátku. Vyjádření Čekte komunity bylo tak Takové, že jsou jen lidé, kteří se chtějí združovat. Pozemky, na kterých probíhala akce, neměly mít žádného soukromého vlastníka. Byl to tedy veřejný prostor. O Liboru Ludíkovi komunita napsala toto. Novináři často hovoří o mariánsko-lázeňském podnikatele Liboru Ludíkovi jako o vlastníkovi těchto pozemků. A pan Ludík už vyčísluje škody, které mu na v úvozovkách jeho pozemku vznikly. Pravda je však jiná. Pan Ludík, respektive jeho firma Agroklad SRO, má s Českou republikou uzavřenou smlouvu, podle které dostává od ministerstva a zemědělství dotace za to, že tuto louku několikrát do roka pokosí. Pan Ludík nemá k pozemkům, na kterých čektek proběhl jakékoliv právo, disponovat jiným způsobem, než je kosit na nich trávu a pobírat za to dotace. Tudíž nemá ani právo na těchto pozemcích cokoliv dovolit nebo zakázat, jako má soukromý vlastník. Čektek 2005. Ten známý a mnohokrát vzpomínaný začal politickou situací u nás. Na začátku roku 2005 byl předseda vlády stále Stanislav Gross. Ale hned na počátku roku se dostala Česká republika do vládní krize. Ta nakonec vyústila pádem vlády a zrodil se všemi známý Jiří Paroubek. O tom, proč vláda padla, nechci nějak podrobněji mluvit, ale samozřejmě zde šlo opět o peníze. Všechno dospělo však do bodu, kdy se novým premiérem stal 26. dubna 2005 Jiří Paroubek. Ten zaujal svými projevy o podpoře ekonomického růstu a podnikání, snižováním nezaměstnanosti a přijetím Evropské ústavní smlouvy. Paroubek chtěl zajistit stabilitu a mír. Po této vládní krizi vždycky následuje obrovská nedůvěra občanů v politiku a politiku obecně. Kros byl dlouhou dobu nejoblíbenějším českým politikem a nakonec se stejně začaly provalovat jeho pochybné peněžní machinace. Krize způsobila rozkoly i v samotném ČSSD a zejména veliký propad jejich voličských preferencí. A právě Paroubek měl být tím, který tuto situaci uklidní a změní. Smířil se s Milošem Zemanem a řekl, že nebude tolerovat neposlušnost poslanců strany. Spolu s Paroubkem se ČSSD znovu dostala do obliby mezi veřejností a do léta 2005 se preference ČSSD Téměř zdvojnásobili. Tedy až do onoho zásahu na CheckTechu byl paloubek médií a veřejnosti hodnocen výrazně pozitivně. CheckTech 2005 byl výrazně menší festival než předchozí roky. Zúčastnilo se ho CCA 5000 lidí. Jelikož se festival běžně koná někdy na přelomu července a začátkem srpna, už 26. července 2005 vydala policie vadování pro majitele soukromých pozemků o možnosti konání festivalu. Zároveň s tím rozšířila více jazykové letáky o tom, že se návštěvníci CheckTechu mohou setkat s protiprávní činností. Leták obsahoval i vymezené trestné činy, přestupky a tak podobně. Tento rok už Czech Tech byl pod hledáčkem médií. Festival samozřejmě dopředu ohlášen nebyl, takže se jen spekulovalo, kde to asi bude. 28. července média přinesla několik tipů, kde by se akce mohla konat. Policie pečlivě kontrolovala osoby přijíždějící do České republiky, kteří by mohli jet na Czech Tech a zadržovala nespůsobilé osoby. Free Techno komunita se na své webové stránce ohradila proti postupu policie, která měla údajně rozkaz brání konání akce dřív, než začne. Akce měla být legální a techno hudba není trestná. Stejný den, tedy 28. července, pořadatelé festivalu oznámili, že ček tak začne o den později a bude legální. Tedy mají povolení majitele pozemků. Poté se hodně spekulovalo o tom, zda to bylo legální či nikoliv. pátek 29. července, hodinu po půlnoci, se účastníci akce začínají zjíždět do Mlínce na Tachovsku. Policie i hned obklíčila místo konání, protože majitel pozemků dal sice souhlas, ale ostatní majitel pozemků, přes který účastníci projížděli, ho nedali. V dopoledních hodinách policie pokračovala s řešením majetkových vztahů a účastníky nepouštěla na místo a nedovolovala jim sjet z dálnice D5. Ta byla tedy zablokována. Na pronajaté pozemky nebylo vpuštěno ani základní hygienické vybavení. Toalety, umývárny, ani systém na pitnou vodou. Někteří účastníci svá auta parkovali v okolních obcích a na místo Čekteku došli pěšky. V poledne policie vyklidila pruh dálnice, ale lidé si na vozovku sedli. Byli proto později rozehnáni vodním dělem a těžko oděnci. Odpoledne policie prohlásila, že majitel pozemku svůj souhlas odvolal. Komunita FreeTech tvrdila opak. Na webu se objevuje fotokopie smlouvy. K večeru tak začíná. I navzory problémům s policií na pozemek přichází další a další technaři. V sobotu, tedy 30. července 2005, si majitelé okolních pozemků nechali odhadnout škody a podali trestní oznámení. Policie ráno totiž obvolávala majtele okolních pozemků, aby se připojili k trestnímu oznámení. To se nám podařilo zjistit, nebylo to jediné, co lidem vadilo. Krom přejezdu přes jejich soukromé cesty, totiž účastníci často ničili jejich úrodu, šlapali do obdělaných záhonů a zkrátka ty pozemky poškozovali. Taky zde byly slavní rozkoly mezi účastníky a některými místními. Z důvodu, že se zjistil trestný čin, poškozování cizí věci, bylo nakázáno ukončit čektek a začal policejní zásah, který si všichni pamatují dodnes. Premiér Jiří Parobek ho schvaloval a tvrdil, že musí proběhnout co nejtvrdší zásah v mezích zákona. V 16.00 police nasadila těžko oděnce a slzný plyn. A podle svědků začala zabavovat hudební aparatury. Policie používala obušky, výbušky, vodní děla, slzný plyn a štíty. Podle účastníků byla akce nepřiměřeně brutální. Kvůli hudbě prý neslyšeli vyzvání k odchodu. Situace se si uklidnila až za tři hodiny. Z původních pěti tisíc účastníků na místě zbyla zhruba tisícovka. Jelikož byl později zprovozněn jeden sound systém a účastníci dál tancovali, nařídila policie kolem 21.30 další policejní zásah. Ten celý check ukončil kolem půlnoci. Podle účastníků měl být druhý zásah ještě brutálnější. Spravodaj radiožurnál uvedl, že slyšel rozkaz velitele oddílu, krokem hoši, a řezat, řezat, řezat. Podle ministra vnitra Františka Bublana byl zásah v pořádku. Ještě během konání zásahu se před budovou ministerstva vnitra sešlo několik desítek demonstrantů proti hudbosti policejní akce a první protestní petice. Celkem bylo 82 zraněných, 147 policistů. Pět policistů a 15 účastníků bylo zraněno vážně. Jeden účastník zemřel. Okolnosti jeho nehody jsou pro nás osobně nejasné, jelikož v jednom ze zdrojů ho měla přijet policie a utajit to a v druhém zase kamion na Zraněných bylo víc, ale někteří účastníci nevyhledali lékařské ošetření. Den po zásahu 31. července se už po obědě demonstrovalo před budovou Ministerstva vnitra. Demonstrací se účastnilo asi 5000 lidí. Vyšlo najevo, že akce prý měla být pouze pro 50 lidí. U politiků to vyvolalo smíšené reakce. Bublan a Podobek akci obhajovali. Tehdejší prezident Klaus to označil za těžce obhajitelný krok proti technářům. Minister spravedlnosti Pavel Němec zásah označil za sporný. I 1. srpna se demonstruje. Řečníkem se stává dokonce i Václav Havel. Demonstranti požadují odstoupení Bublana a Podobka z funkce. Václav Klaus pokračuje v kritice. Názory právníků na policení zásah i legálnost akce se liší. Z 2. srpna se taktéž demonstruje, už nejen v Praze, ale i v Brně, Ostravě a Plzni. Paroubek uvedl pro lidové noviny o nepamětné věty. Technaři nejsou tančící děti, ale nebezpeční lidé. Jádro příznivců technohudby tvoří posedlí lidé s anarchistickými sklony. Czech Tech se dostává i do BBC. 3. srpna demonstrace na všech místech pokračují. 5. srpna Senát konstatuje nepřiměřenost policejního zásahu proti Checktackům. 6. srpna se demonstruje v Praze na letné v počtu 4 lidí. Demonstruje se i v Berlíně. 7. srpna se dokončil úklid Luk a lesů pomocí příznivců Techna. Ti také rozdali lidem v okolí dárkové balíčky jako omluvu demonstruje se i v Havířově, ale s menším počtem lidí. 8. srpna je pořadatelům Čekteku nabídnuto ministrem obrany jednání o využití armádních pozemků pro konání dalších akcí. Klaus a Bublan se schází, aby projednali policejní zásah. 9. srpna starostové a místostarostové obcí na Tachovsku vyzvali vládu ke změně příslušných zákonů. 10. srpna se v Praze na Latné opět demonstrovalo. Vystoupil zde hudebník Michal Kocáb. Demonstranti požadovali vysvětlení, podle kterého paragrafu se policie řídila. Začaly se objevovat billboardy odsuzující zákrok na Čekteku. 11. srpna Paroubek připustil, že neodhadl politické důsledky. Jeho popularita u občanů České republiky klesla o polovinu. 16. srpna policení prezidium oznámilo, že zásah proti Čekteku stál téměř 32 milionů korun. 17. srpna informují média o návrhu zákona na konání akcí typu Technoparty. Ten druhý den kritizuje ombudsman Otakar Motail s tím, že to není potřeba. 1. září proběhla další voda demonstrací spojených s koncerty Nechceme policejní stát. 2. až 4. září se lidé udělali vlastní free party CZ Tech We Are Not Afraid. Ta se obešla bez zásahu policie, jelikož vše bylo s ní projednáno předem. 16. až 18. září proběhl protestní festival Parub na stejném místě jako Czech Tech. Policie nezasahovala. Neblokovala totiž jedinou veřejnou příjezdovou komunikaci a ohraničila pásku ostatní pozemky. 24. září proběhl DIY karneval v ulicích Prahy i další demonstrace. 8. prosince byly zproštěni obvinění čtyři policisté bíjící ležícího účastníka na zemi. Devět účastníků Čekteku bylo obviněno z útoků na veřejného činitele. Jeden z nich dostal podmínku. 9. července 2008 městský soud v Praze vynesl rozsudek, podle kterého se ministerstvo vnitra musí omluvit dvou účastníkům Čekteku 2005 a zaplatit jim očkodnění. Dva muži zažalovali ministerstvo vnitra, že jim policisté do auta hodili dvě nímovnice a následně muže napadli. Těch trestních bylo mnohem víc, jen minimum se však podařilo zdárně vyřešit. V lednu 2009 nejvyšší zastupitelství prošetřování policejního zásahu ukončilo s tím, že policie postupovaly v souladu s zákonem. Jestli byla akce oprávněná či nikoli, posuďte sami. Mnoho lidí mluví o zbytečném zásahu, který vyšel na daňové poplatníky hodně draho a který rozvířil českou politickou, veřejnou i hudební scénu na celé roky. Jedinou útěchou je fakt, že se po této nezvládnuté akci přepracovaly policejní zásahy tak, aby policisté byli na tyto situace lépe připraveni. Co si o celé této situace myslíte vy? Napište nám to prosím do komentářů, lajkujte, komentujte, odbírejte, sdílejte. Já se s vámi loučím, mějte se a zatím ahoj.